Mým úkolem jako filozofa, antropologa není popisovat fakta, ale rozumět naší celkové situaci. Čehož lze dosáhnout i na základě zdánlivých detailů. Symbolem současné situace se stala rouška zakrývající obličej, tedy maska. Na první pohled se jedná pouze o ochranný prostředek. Ovšem maska je mnohem víc. Obsahuje mnoho různých významových vrstev a ta ochrana je jenom jedna z nich. Když se na masku podívám ohledem filozofa, antropologa, otevře se přede mnou mnoho různých významů, které se dneska skrývá, a mnoho otázek, které jsou s ní spojené. V první řadě je důležité si uvědomit, že maska patří k vůbec nejstarším lidským artefaktům a v různých formách s různým účelem se vyskytuje ve všech lidských kulturách od počátku dějin. Ochranná rouška je tedy maska, pomocí které se vzájemně chráníme před šířením infekce. Ochranná funkce masky je ale rozmanitější. Existují vojenské masky, policejní masky a většinou jsou to masky, které nějak souvisí se zápasem, bojem, ať už je to ve válce nebo ve sportu. Ochrannou funkci, ale mají nejenom masky vojenské nebo sportovní, které přímo fyzicky chrání obličej, ale také masky lupičů nebo masky demonstrantů, které nechrání ani tak před zraněním nebo šířením nákazy, ale před rozpoznáním. Díky masce se člověk stává někým jiným a není možné ho poznat. Obecně je tedy maska spojená se změnou stavu. Taková změna je vždycky spojená s větším či menším nebezpečím. Dobrým příkladem tohoto přechodu do
bezpečného stavu, jsou nejstarší formy masek spojené s nejstaršími formami kultury. A to masky šamanské a pohřební. Šamán se prostřednictvím masky proměňuje na jiný druh bytosti. Takový, který může komunikovat s duchy a nelidskými silami. Pohřební masky jsou zase spojeny s tou nejhlubší a nejnebezpečnější proměnou, totiž přechodem mezi životem a smrtí, mezi říší mrtvých a živých. S proměnou ze současníka na předka. Nebo dokonce, jak to bylo v některých kulturách, z člověka na Boha. Pozůstatkem tohoto starého rituálního významu masek jsou v dnešní době třeba masky karnevalu. Karneval býval obdobím přechodu ze zimy do jara a ve starších kulturách byl spojený s oslavou plodnosti a s nastolením dočasného stavu bezvládí a chaosu. Lidé proměnění maskami mohli přecházet na druhou stranu. Stávali se zvířaty a zločinci překračovali hranice zákona bez trestu. Maska tak ve všech svých různých podobách představuje velmi bohatou oblast zkoumání. Prostřednictvím porozumění funkci a úloze masky v různých společnostech se můžeme dozvědět nejen hodně o těch konkrétních společnostech, ale vůbec o tom, kým jsme jako lidé. Všechny případy masek, které zde byly uvedeny, válečná maska, šamanská maska, zločinecká maska, hasičská maska, karnevalová maska, lékařská maska, souvisejí s něčím jako překračování hranice. Souvisejí se situací přechodu, změny od jednoho stavu ke druhému. Takovou situaci můžeme označit jako krizovou, protože krize vždycky znamená nějaký rozhodující bod obratu, bod mezi životem a smrtí, bod, kdy se něco rozhoduje, odděluje od sebe. Ochranná rouška je tak nepochybně znamením naší současné krize. V ní se ocitla celá globální společnost. A hlavní otázkou pro nás všechny dneska je, co přijde poté, až si masky sundáme.